Češi mají problémy s pitím a stát to ročně stojí 60 miliard, říká to nová studie, kterou si nechala vypracovat naše vláda. Alkohol kvůli tomu pravděpodobně zdraží. Ministerstvo zdravotnictví navrhuje postupně zvýšit spotřební daň na alkohol o několik korun. Ve středu o tom bude jednat vláda. V evropském žebříčku podle Centra ekonomických a tržních analýz Češi získali stříbro. V pití zaostávají pouze za Litevci. Podle vládní studie má s alkoholem v Česku problém téměř milion lidí. Jestli ho máte i vy, si můžete otestovat na TNCZ. Podle aktuální studie, kterou si nechala zadat vláda, jsou výdaje spojené s konzumací alkoholu 59 miliard korun. Ve studii jsou vyčíslené náklady na léčbu, kriminalitu spojenou s alkoholem nebo i sociální dopady. Spotřební daň ale celkovou částku pokryje jen z jedné čtvrtiny. Celkově lze odhadovat, že ta daň vlastně, řekněme, z alkoholových nápojů bude činit zhruba 13 miliard korun to inkaso. Ministerstvo zdravotnictví spolu s vládní protidrogovou koordinátorkou teď finalizují návrh, který by měl tuto praxi změnit. Je to komplex návrhu, jednak je to z oblasti prevence, jednak z oblasti represe. A počítá mimo jiné s výrazným omezením reklamy a zdražením alkoholu. Pokud máme dnes regulovanou výrazně reklamu na tabák, tak je otázkou, proč podobně není regulovaná reklama na alkohol. Postupné navyšování například v řádech jednotek korun v rámci spotřební daně je na místě. Opoziční poslanci ale cestu ve zdražování alkoholu nevidí. Podle nich by se mělo více investovat do prevence. To nepovede ke snížení konzumace alkoholu. My jsme určitě proti zvyšování daní, už tak máme celou tu paletu daní hrozně vysokou. Zlepšit informovanost společnosti skrze primární prevenci a harm reduction, nebo například ten základ reklamy, ten s tím zrovna souhlasíme. Když v Rusku zdražili alkohol, tak vlastně spousta lidí z téhle skupiny přešla na opium, heroin. Prohibice nevedla k tomu, že by ve Spojených státech přestali pít. Faktem ale je, že spotřební daň by měla pokrýt ty náklady spojené s tou drogou. Ať zdražej, co zdražej, všechno se kupuje. A hlavně alkohol. To je taková vášeň, že když ji člověk musí uspokojit, tak si dá, i když to stojí více peněz. V Česku oproti jiným unijním zemím koupíte alkohol výrazně levněji. Například za láhev vína v Itálii nebo Rakousku zaplatíte průměrně o třetinu víc než u nás. Za pivo dokonce téměř trojnásobek. Bára Divišová, Televize Nova. A u tématu zůstaneme s psychiatrem Karlem Nešporem. Pane doktore, dobrý večer. Dobrý a střízlivý večer, přátelé. Jsme na tom, co se alkoholu týče, skutečně tak špatně. Jaký je váš názor? Mluví ty statistiky jasně? Samozřejmě, že mluví. A jsou to statistiky z různých zdrojů. Ta spotřeba u nás je opravdu enormní. Tam se zmiňovalo zvýšení spotřební daně. Ale to je nesmysl, protože alkohol ve vínu se u nás nedaní vůbec a v pivu se také nedaní. Tam se daní mladina. Takže v podstatě by to bylo zavedení spotřební daně, ne zvýšení spotřební daně na tyto dvě komodity. A samozřejmě je to věc, která má svůj smysl, protože spotřebitel reaguje na cenu. Lze to ukázat na příkladu první republiky, kde byl u nás nejčastější kořáleční alkoholismus. To znamená, ten alkohol v kořálce byl nejlevnější. Dneska se nejvíc alkoholu vypije ve formě piva a vína. Právě protože alkohol je v těchto komoditách nejlevnější. Jaké jsou další cesty, jak snížit tu spotřebu? Vy už jste zmínil tu daň, je ještě nějaká jiná cesta? Napadá mě větší osvěta už ve školách? To, co říkají poslanci o osvětě, je naprosté pokrytectví. A to nelze brát vážně. A samozřejmě, kdyby se podstatně zvýštěly a zprůhlednily postihy za prodej alkoholu nezletilým, tak by u nás česká mládež nevypadala tak, jako dneska vypadá. No ale abych byl konstruktivní, vážení přátelé, blíží se svátky. Co takhle oslavit Vánoce a Nový rok dobrým čajem? A alkohol zhoršuje schopnost řízení a i v kocovině, když už vymizel z krve, takže další den budete jako rybičky a budete moci odvést děti příbuzným nebo si dělat, co uznáte za vhodné. A přeji vám, vážení přátelé, střízlivou pohodu. A nejrozumější, co můžete udělat, je, že začnete u sebe. Kdyby to někdo nezvládl sám, anonymní alkoholici se scházejí i o svátcích, na Štědrý den, na Silvestra, kdykoliv. No a z mého webu si postahujte své pomocné materiály.
Takže mějte se hezky a střízlivě, přátelé. Rozumíme, ještě jednou opakuji, pokusíme se, pane doktore, děkujeme, hezký večer. Hodně zdaru přeji, pane direktore.